vás u dalšího videa, další make-up look. Tentokrát jsem chtěla, aby to byl takový jako valentýnský, protože už se vám blíží ten Valentín, tak bych tady to video ráda vyhodila ještě před tím Valentínem, abyste, když tak stihli nějakou přetransformovat na sebe. Co tady chci říct, není v něm použitá ani jedna paletka očních stínů, vlastně žádný oční stín, žádný oční stín tady nebyl dneska použitej. Chtěla jsem vám ukázat, že můžete udělat hezký, neutrální, takový jako romantický look i bez toho, abyste kupovali nějaký paletky na oči. Chtěla jsem, aby to bylo něco takového trošku netradičnějšího, aby to nebylo prostě konkrétní paletka, nebo někdo bere 3, 4, jo, bere z každý něco. Určitě je to fajn, ale chtěla jsem vám ukázat, že to jde i prostě jednodušeji, a nemusíte mít žádný oční stíny a i tak se na tom oku dá něco vytvořit, co vypadá nějak jako doufám prezentabilně. Ať slavíte nebo neslavíte Valentína, doufám, že tady ten look se vám bude líbit. Teď už jdeme na tutoriál. Po dokoukání se uvidíme dole v komentářích. Zatím pa! Dovolte mi, abych vás představila. Tady to je, já nevím, Alžbětka, Pepa, něco takovýho. Prostě zrovna, když mám ji natáčet, tak se každá dáma mě pochopí, protože prostě naše dny si vybírají svou daň i na oblečení. Ať to nezakecávám, jdeme rovnou na to, mám tady tu bázi, tu už mám na sobě, to asi můžete vidět, lesknu se jak psí kulky, ale je to opravdu jedna z nejlepších bází, kterou jsem kdy měla a funguje skvěle s každým make-upem, fakt musím říct. Jak můžete vidět z toho předešlého videa, tak já začínám vždycky obočím, takže vemu tady ten Benefit Gimme Brow, který má vlastně v sobě trošku barvy a pročešu to obočí nahoru. Hned potom tady ta tuška od NYXu, je to mikrotuška, ji naprosto zbožňuju. Je více účelová, že ji mám na 1000 různých věcí. Nejlepší drogerkový korektor od L'Orealu. Mám takovej plochej, uzoučkej, maličkej štěteček. Většinou s ním třeba dělám i spodní linku. Když už máme to valentýnský video, tak povězte mi, co vy vlastně plánujete na Valentína. Vy si ho vůbec slavíte, vím, že je to americký svátek, ale my s Michalem ho třeba slavíme už třetím rokem vlastně teďka. Mně přijde šílený, jak jenom ten čas letí už jako tenhle rok, kdy už je vlastně únor. Nehleděla to, jak letí všechny jako roky předtím, že to je úplně mindblowing. Opět přímě nevím, jak u vás, ale já bych se vůbec nezlobila, kdyby nový rok začínal až od února. Protože co se týče ledna, tak mi to přišlo všechno takový jako blá, blá. A až od toho února se začaly dít prostě dobrý věci a to, co jsem tak nějak chtěla, všechno se vydalo do pohybu. Nevím, jestli jsem jediná, že na Instagramu mi hodně z vás reagovalo v anketě, že to máte stejně. Se tady bude honit slunce teďka prostě. Korektor je prostě boží, ježíš, boží. A protože tenhle tutoriál máme bez paletky, tak čím chci usadit víčko, tak bude tady ten transparentní pudr. Opět doluju, ale lidi, já to vydoluju, ještě něco z něj vytáhnu. Taky děláte divný ksichty, když se líčíte. Já jsem to nevěděla tolik do té doby, než jsem začala to točit. Tím, že tenhle look je bez paletky, tak jediný, co budu používat, je tady ta tvářenka a tady ten bronzer. Je to vlastně City Bronzer od Maybelline. Zase za mě jeden z nejlepších drogerkových bronzerů a popravdě tady ten look já jsem si ještě vůbec neskoušela. Takže co do toho směru, tak to bude taková improvizace a prostě uvidíme. Začnu tou tvářenkou a vemu si na to takovýhle maličký kulatější štětec. Jo, můžem klidně přidat. Fakt růžovou nemám ráda. Tak se sama divím, že dělám růžový look. Ale víte co. Řekla jsem si k tomu Valentínu. Můžete použít jakoukoliv tvářenku, to neznamená, že musíte tuhle. I v drogerii spoustu hezkých tvářenek, to prostě vůbec takhle neberte, že byste potřebovali. Tady to jsem si vědomá toho, že tahle značka může být pro někoho dražší a určitě seženete dobrý kvalitní tvářenky v drogerii. Tady jde o to, že to je fakt bez té paletky a to byl můj cíl do dnešního
toho dnešního tutoriálu. Pak vezmu tady ten můj oblíbený velký štěteček od NYXu, ten je čistý, nic na něm není. A vyblendím to, co jsem tam teďka nanesla. Nebojte se, toho se vytáhnout trošku ven. Teď na co půjdu je tady ten bronzer a ten chci dát vlastně do vnějšího koutku, do vnější strany toho oka. U těch bronzerů dejte pozor, že oni jsou většinou míň pigmentovaný než stíny, protože se dávají na tvář. Tak nechcete, aby byly stejně pigmentovaný. To je budete muset pravděpodobně přidávat a vrstvit. Současně chci nechat tu růžovou tady takhle vepředu. A na vnější na tu hnědu. Beru zase ten NYX a jdu to vyblendit. A řeknu vám u toho takovou funny storku. Když jsem editovala to minulý video, tak kolem mě chodil můj Michal a viděl, že už to edituju vlastně druhý týden, dva týdny mi to vlastně nějak trvalo. A šel okolo a říká, to pořád edituješ to make-up video? A já říkám, no. A mi povídá, a nebylo by lepší, kdybys to nechala neseditovaný, kdybys to nechala prostě tak, jak jsi to točila? A já jenom, zlato. To video celý mělo asi tak 2 hodiny, protože tam není jenom točení, tam je i to, co je mimo, to, co prostě vystřihávám. A na to by úplně upřímně nikdo nekoukal, nebo aspoň já sama ne a nemám si představit někoho, kdo by 2 hodiny koukal na to, jak tam někdo takhle jenom šmrdlá. Proto existují střihy. Díky bohu za ně. Máte někde pocit, že je to málo tmavý, tak zase můžete přidat. Vždycky lepší přidávat, než ubírat, to je dost blbý. Tak, teď přijde taková složitější část, co já bych chtěla udělat. Bych chtěla udělat tady takhle jenom asi sem, pocať, ne celý, jenom takhle pocať, takový maličkej cut crease. Takže tady ten krok jsem si vědomá toho, že pro někoho může být náročný, komplikovaný, že ho klidně můžete přeskočit a udělat rovnou ten krok, co bude po něm, ale you know what? Já jsem si řekla, že to bude chtít trošku víc. Jako žádat linku, nedýchat, nemluvit. Ok, tak chtěla jsem ho trošku kratší a je do půlky. To nevadí. Cut crease je podle mě něco, co vám tak strašně udělá velký plus. A opět ten make-up zvedne na jinou úroveň, to samé jako třeba řasy. Sebeobečejnější, ale prostě přidat cut crease nebo řasy a je to. Tak si dělám cut crease, povídám si s váma, maluju a najednou se s tím, že kamera mi přestala nahrávat, protože prostě půl hodina uplynula a ona se to půl hodině vždycky stopne. Takže nevím, co jsem vám říkala, co jste ještě slyšeli, co už jste neslyšeli. Št, jak to říkat? Jak to říct jinak, než zasetovat prostě za... Já bych to řekla česky. Zahladit, zapudrovat, prostě co na něj chci dát, dokud je ještě takovej trošku tahavej, tak je tady ten můj oblíbený highlighter ze Sephory. Jak na to koukám, tak bych tam popravdě ještě docela ráda dal jeden highlighter, takže šáhnu do tady toho od Catrice, naberu na ten štěteček, vezmu tady ten setting spray od NYXu a někdo to dělá obráceně, já myslím, že to zase trošku ruinuje pak ty stíny, nebo to, na co šaháte tím štětečkem mokrým potom. Mě baví, jak ten make-up vypadá jako šíleně, než se to celý usadí. Tak a teď už jediný, co chci zahladit, tady ty přechody. Protože ten bronzer je fakt málo pigmentovaný, takže
nehrozí, že tam uděláte žádnou jako ostrou čáru tmavou. Tak co se očí týče, tak já jsem už téměř spokojená, jediný co ještě chci udělat linku takhle ve vnitřní straně toho oka. Použiju tady tu řasenku od MACu, já mám tady takhle vzoreček, je naprosto fantastická, takže chci doplejtvat vzoreček, který má nějakou jako překvapivě dlouhou výdrž. A pak určitě půjdu pro velkou klasickou velikost, protože je fakt úžasná. Kdo nechcete řasy, můžete to klidně nechat takhle a jít dělat make-up a všechno to ostatní. Použiju tady ty, co už jste u mě vlastně viděli v tom předchozím videu. Jdu lepidlo a jsem hned zpátky. Pravdě tady ty řasy jsem šáhla trochu vedle, moc dramaticky mi přijdou, takže dáme menší. Já vám chci jenom říct, nebojte se těch řas, i když je nalepíte špatně, tak prostě vidíte, že to sundáte. Nalepíte znova, nebo nalepíte jiný, když stejně jako já neskontrolujete, jak to vypadá na oku, ještě než to nalepíte. Velká chyba, nedělejte to. V momentě, kdy necháte díl usychat, třeba fakt já nechávám přes ty 3 minuty, tak uvidíte, jak to úplně přiskočí k tomu víčku samo a nehrozí, že vám to i tam odskočí. Tak tyhle rozhodně lepší. Na co se vrhneme dál, moji milí zlatí, bude make-up. Já si šáhnu určitě do drogerky a bude to tady ten Dermacol Longwear Cover. Já vám musím říct, jak když jsem tady ten make-up zkusila poprvé, popravdě mě hodně překvapil. Co mi ale přijde, jak ho mám v průběhu dne, že na mě prostě oxiduje pak. Jestli to jsem jenom já, nebo jestli to tak má i ostatní, nevím. Pokud by to tak měli i ostatní, tak vám určitě doporučím odstín světlejší, než si myslíte. Já mám ta nejsvětlejší, co tam byl. A i tak musím říct, že potom, jak to zoxiduje, je to takový tmavší. Opravdu hodně krycí. Popravdě na to, jak je krycí, tak není na té pleti ani nějak jako těžký, což bylo příjemné překvapení. A stojím se za tím, že se vyrovná i dražší make-upu. Když budu dělat korektor až později, tak nechci moc tady takhle jako kolem očí, protože tam bych měla pak moc vrstev, nebo takový jako cake pod těma očima. Na vykonturování použiju tady tu NYX Duo, je to vlastně jako korektor a konturování v jednom. Já popravdě ten korektor za stolik nepoužívám, používám ještě pak jenom tady. Tady to konturování je úžasný, je to taková, není to ani taková teplá hnědá. Nejde žádná oranžová. Je to přesně to, co od toho konturování chci na mojí světlý pleti. Stalo se vám to už jako někdy? Budeme dělat, že jsme to neviděli, budeme dělat, že se nic nestalo. Mně se to popravdě stalo už před pár dny, kdy se mi během toho jednoho dne rozbily 4 věci. I co se týče elektroniky, i co se týče make-upu. Prostě blbá karma, nebo já nevím co tady ty dny jako se děje. Nemůže se pokazit jedna věc, pokazí se všechny. Já nevím, proč mám ten necevický na téhle straně dávat míň. Tohle je fakt jako... Dejte mi vidět schválně, čím to lepíte, že já to asi zalepím vteřiňákem nebo... Na čase na nový štětce, Aničko. Co se týče nosu, tak já jsem popravdě docela posera v tom, protože jsem to vždycky tak nějak zmrvila, zkazila, takže já to zahodím. Takže já vždycky vemu ten zbytek, co je tady a takhle jakoby ho zmáčknu a udělám z něj takovej podlouhlejší štětec. A jenom tak, aby ten nos nebyl jako úplně bílej prostřed ničeho, prostřed obličeje bílýho. Nos moc nekonturuju, tohle asi tak jako všechno. Popravdě... Jinak myslím, že to moc nepotřebuju a druhá se toho popravdě odzabojím. Sjedu ještě na krk, abych neměla nějaký
velký přechody mezi tím. Tak nechceš. Vemu zase tady to duo od NYXu, vemu tu spodní, tu světlou a vlastně s ní trošku zvýrazním tam, kde chci ještě. Prolnu a zahladím tady ty ostrý rany. Mě to rozčuluje, jak se mi honí to světlo zvenku. Takže se omlouvám, pokud nebudete mít nějaký přechody. Může za to světlenku. Teď až si konečně vrhnu na ten korektor, takže použiju tady ten NARS, který má trošku růžový podtón, což je přesně to, co já potřebuju na ty svoje tmavý kruhy pod očima. Tady zase trošku zahladím ty stíny. Vždycky, když vidím ty výrazy své. Neříkejte mi ženský, jsem v tom sama. Slepá, tam nedohlídnu. Stárnem, čtvrtstoletí přichází. Já tady možná udělám, že vemu plochý štětec. Tak jakoby to zahladím. Pak vezmu zase takovýhle ten fluffy brush od NYXu a transparentní pudr a trošku zasadím. Jako byste to tady neviděli tisíckrát, že? Pak vezmu takovýhle ten malej smudging brush na spodní linku. Ten je od Ebelin a šáhnu se do té tvářenky a udělám vlastně skoro to samé, co jsem dělala na horních víčkách, akorát ve spod. Vlastně napojím to na tu horní. Pak ťupnu zase trošku do toho bronzeru tím stejným štětcem a dám ho na vnější koutek spodního oka. Spodního oka? Poťák se opět rozhodl, že nás odpojí, takže já jsem si udělala spodní řasy. Co teď chci ještě dodělat je tvářenka a highlighter, takže tvářenku tady tu klasickou, velký, takový větší štětec od Ebelin. Pozor s touhle, protože ona je fakt hodně pigmentovaná, i když já bych tenhle look ráda nechala takový jako růžový, takový, je to divný u mě, ale takový jako víc panenkovský, trošku na nos vždycky dává a jako ruku takhle. Highlighter klasický, tady ten seforácký, jakož ty, a vezmu na něj takovýhle víc detailnější štěteček na oční stíny, zase je to z kolekce Sephora Makeup by Mario. Nádherný detail, jak můžete být preciznější pod obočí. Že i s těma růžovýma stínama, nebo stínama, to jsou tvářenko, ale těch očích, to bude vypadat. Jo, vypadá dobře. Yes! Co se týče ty špičky, tak já ráda vyskujem o malíček. Když uděláte s highlighterem prstem, tak bude výraznější o trochu. Highlighter udělá všechno lepší. Prozáří vaši minulost, prozáří vaši budoucnost. Co ohledně rtu, tak tam dělám takovýhle to srdíčko nahoře, tak vlastně jenom lehkou rukou ho zvýrazním. Poslední, co se týče pusy, tak vemu tady to duo zase od NYXu. Tady konturuju. Výplň za pár sekund. To udělá vlastně nějaký přirozený stín. Poslední rtěnku a teďka přemýšlím, jestli smíchám tady ty dvě, anebo vezmu tady tu od MACu Velvet Teddy, která je asi jedna z nejoblíbenějších a já u ní asi... Jo, já vemem MAC. Je to taková krásná, ani ne růžová, ani ne hnědá, něco takového mezi, krásná nude. Barva je prostě úžasná. Já se popravdě vůbec nedivím, že tady tu rtěnku zbožňuje tolik ženských, protože ona je fakt fantastická. Tak a poslední, úplně poslední krok, co ode mě už znáte, je takový malý vytáhnutí, nebo vlastně obnovení pich, který mám. Ten make-up kryje tak dobře, že skoro ani nemůžu najít. Já si nemůžu pomoct, tohle to udělá ten make-up o to víc přirozenější a o to víc, když je to takovýhle cover, jako to tenhle. Kdyby vám něco přišlo, jste zvýraznili moc, tak vemte si beauty blender a trošku to utáhněte. A úplně poslední trik tady. Lak na vlasy
Půlka na obočí. Tak a to je pro tady ten valentýnskej, ala valentýnskej look všechno. Já doufám, že se vám líbil. Pokud se vám tohle video líbil, pokud se vám líbí, co dělám, co tvořím, dejte mi like, budu za to strašně, strašně moc ráda. Pokud ještě neodebíráte, nezapomeňte dát odběr a klidně mi dolů napište, co byste ještě rádi viděli za líčení. Já toho mám připravený spoustu, ale ráda si předpřipravím i něco dopředu. Kdybych na tomhle mohla něco ještě zpětně změnit, tak možná bych udělala trošku víc výraznější ten přechod tady až takhle dopředu a o to výraznější bych pak udělala ten cut crease, který vlastně úplně jako není tak vidět. Že je takový fakt jako nenápadnej, nevadí, já jsem chtěla tady ten look, aby byl takový jako víc neutrální, víc takovej jako ne tolik barevný, ale současně jako romantický, někam třeba na rande. Tak doufám, že účel splnil. Teď už se s váma loučím, mějte se krásně, fanfárově, jak jenom nejvíc můžete a do příštího videa. Pa!